V prvním díle jsme se seznámili se vznikem činžovních domů a pavlačovým typem dispozice. V tomto díle se seznámíme se schodišťovým typem dispozice. V 60. letech 19. století se rozvíjí činžovní domy s více pokojovými byty a vlastním hygienickým příslušenstvím, takzvaně pod uzavřením. Tento typ bytů si vyžádá nový druh činžovního domu, ve kterém venkovní pavlač nahrazuje vnitřní schodiště, ze kterého jsou přístupné jednotlivé byty skrze patrové podesty. Do jednoho takového si nyní půjdeme podívat. Schodišťové domy byly zpočátku určeny pro zámožnější klientelu a teprve později se pod vlivem rostoucí stavební konkurence staly standardem i pro střední třídu. Domy byly většinou 3- až 4-patrové, vytvářely schodišťové nebo rohové sekce, které dohromady formovaly uzavřený městský blok. Na jednom patře se nacházely 2 až 3 byty. Byty byly většinou 2- až 3-pokojové s vlastní předsíní, kuchyní, koupelnou, splachovacím záchodem, komorou a spíží. V lepších bytech se nacházely také balkony a pokoje pro služebné. Vstupní prostory a schodiště zámožnějších domů byly předmětem náročné umělecké výzdoby, ať už štukové nebo formou různých keramických obkladů a dlažeb. Schodišťové domy jsou oproti pavlačovým domům 3-traktové dispozice. Střední trakt je vymezen pro prostory kuchyní, koupelen, záchodu a také komor, které jsou odvětrány a osvětleny skrze tzv. Světlíky, což jsou vertikální šachty vedoucí celým domem. Na dvoře můžeme také vidět účelové balkony, které sloužily k čištění oděvů a klepání koberců. Podkrovní prostory činžovních domů byly z požárních důvodů prázdné a sloužily pouze pro sušení prádla. Střechy byly doplněny o malebné štíty a nárožní věžnice, aby dokreslily siluetu města. Uliční průčelí činžovních domů byla náročně členěna a zdobena předsazenými balkony, arkýři a nárožními věžicemi. Na domech z této doby můžeme najít všechny historizující styly konce 19. století anebo později oblíbenou secesi.